Widzisz to tam nieco? Nie, po prostu nie to. Ja jestem rejtorem, widzę mnie. Ja wszyscy nie byłem. Dlaczego? Mam to wyfocenie i natáčím. Ty vole. Ale nahoře, to musí nahoře se nic neděje, ani pavučiny to nepálí. Zuzano. Zase šál mu do toho místa pírají. Ty vole. Zase, ano, ani ty pavučiny ne to. Zuzko, pavučiny nehoře a hoří to. Hele, a že není ani ten oheň takový jako prudký, jaký by měl být. Vůbec ne, hele. Jako podívej, normálně vydržíš, pavučinu. Vydržíš. Nemá tu teplotu ten oheň. Nemá teplotu. Tam můžu šát. Tak. Hele. No, to normálně ho někdo neudržíš, ale jo, je pálený, jo. Vidíte to na vědomí. Že se hoří, ale hoří na místě, na kterém to prostě nemá kde, kde rozplát. Rozdanej pejsek trošku. Sedí, sedí. Sedí. Sorry, kaj. Kaj.